Ahoj, takže tady je Rodaf, já vás všechny moc zdravím u měsíční chvástačky pro měsíc říjen. A za tento měsíc se mi podařilo doplnit naši knihovničku o 9 nových titulů, přičemž ze všech mám velkou radost. A já mám celkově říjen ráda, protože vlastně na Halloween mám narozeniny. A k tomu všemu ten měsíc je přece jenom plný záhad a tajemství už kvůli tomu Halloweenu. A na říjen jsem se opravdu těšila. Sice žádné knížky jsem k narozkám nedostala, protože v naší rodině tak nějak kupujeme knížky automaticky, takže k narozeninám jsem žádnou knížku si nerozbalila, ale tak nějak v průběhu měsíce jsme knížky koupili a teď bych vám je tedy ráda představila. Tak, první knihou, kterou jsme tento měsíc koupili, je Kletba porodní báby, 4. díl. Vlastně celá tato série odehrává se v Německu, ve středověku. Já jsem zatím nečetla ani jeden díl, ale podle recenzí a toho, co říká moje babička, která vlastně tuto sérii má velmi ráda, tak rozhodně bych si ji taky chtěla co nejdříve přečíst, protože je taková krutá, protože ta tehdejší doba krutá zkrátka byla. A už podle anotace ta knížka opravdu na mě působí skvěle. Ona je tady pěkně tlustá, má nějakých 600 stránek, takže zase než ji přečtu, tak to bude trvat dlouho. Ale rozhodně bych se k ní chtěla dostat co nejdřív, ale tak to víte, napřed musím přečíst ty 3 díly předtím. Takže tahle vlastně doplnila tuto sérii. Další kniha je Králův dluh, což je nejnovější kniha, kterou napsal český spisovatel Vlastimil Vondruška. Já jsem zatím od Vlastimila Vondrušky nečetla žádnou knížku, ale taky bych to chtěla napravit a taky bych si nějakou chtěla přečíst. My ho doma máme kompletního a toto je tedy jeho nejnovější knížka, jak už jsem říkala. A je to taková kriminálka, česká kriminálka ze středověku. Takže taky doplnila tuto sérii. Už má své místo v knihovničce. Tak, další kniha je Život byl pes. Toto je recenzní výtisk od Fragmentu. Tuhle knihu jsem taky zatím ještě nečetla, ale už každým dnem se na ní chystám. A tuhle knihu napsala Helena Rytířová, což je česká spisovatelka, a já jsem si tuhle knížku nechala poslat především proto, že ačkoliv je tenučka, má nějakých 100 stránek, tak vlastně vypráví příběh pejska z útulku. A jestli mě znáte, tak asi víte, že já na ty pejsky z útulku jsem taková prostě hodně, že se jim snažím pomáhat, sami máme pejska z útulku. A tak nějak si myslím, že vzít si pejska z útulku je to jeden z nejhezčích pocitů pro člověka a jedna z nejhezčích věcí, co ten člověk může udělat, protože pejsek z útulku to je prostě kamarád na dosmrti a to zvířátko vám nikdy nepřestane být vděčné. A tahle knížka, opravdu se na ní těším, myslím, že ji budu mít přečtenou rychle, protože, jak už jsem říkala, je tenučka, ale opravdu se na ní moc těším, protože za prvé mám ráda psí knížky a za druhé, jak už jsem říkala, ten pejsek z útulku, opravdu na tuhle knížku se moc těším. Další kniha, kterou jsem si koupila, je Meg Cabotová Na útěku. Je to vlastně závěrečný díl série V kůži supermodelky. Já, abych se přiznala, tak jsem zatím četla jenom ten první díl a to bylo vlastně před 4 lety. Když jsem nastoupila na střední, jakoby v osmičce jsem ji četla, takže 4 roky to jsou. A hrozně se mi to líbilo, protože jsem z té knížky byla úplně nadšená. Potom jsem dostala k narozkám 2. díl a teď vlastně vyšla 3, takže plánuju, že si celou sérii přečtu znova od 1. dílu až po ten 3. Ono ty knížečky jsou jako opravdu poměrně tenučké, ani to nemá 300 stránek, nějakých 200 stránek. Každopádně jsem opravdu zvědavá, jak celá tato série dopadne, protože já mám ráda knížky, kde se mění těla, nebo kde prostě se někdo dostane do někoho a musí předvádět, že je někdo, kdo vlastně není, tak to já mám opravdu ráda. A vlastně stejné je to i v této knížce, kdy se holka dostane do těla supermodelky a pátrá potom, proč se to stalo. A je to opravdu skvělá knížka. Řekla bych jedna z nejlepších od Meg. Takže se moc těším. Tak, další kniha
je recenzní výtisk od Fortuny Libry, Horečka, což je druhý díl Pasti. Tahle knížka se mi strašně moc líbila, už ji mám přečtenou. Je opravdu, opravdu skvělá, líbila se mi. Tahle dystopie, vlastně, že jo, série, první díl Past, druhý díl Horečka, třetí díl by měl být v roce 2013, tak celá tato série, celou tuhle sérii pokládám za jednu nejlepší z dystopií. Opravdu se mi to líbí. Tahle knížka byla taková snad ještě lepší než první díl. Má teda knížka poměrně velké písmenka, takže se četla rychle. Tady možná vidíte, že můj pejsek jaksi se k ní dostal taky. Ale tak co, jak už jsem říkala, pejsek z útulku. Ale každopádně, tahle knížka je opravdu super. Já ji doporučuji rozhodně. I to dystopie je velmi napínavá s takovým zajímavým a řekla bych, že i originálním příběhem. A opravdu na ten třetí závěrečný díl nemůžu se ho dočkat, asi tak. Tak, další kniha, kterou vlastně momentálně i čtu, je Poklad od Kitty Reichs. Kitty Reichs byla tento v říjnu byla dokonce i v Praze na autogramiádě, kam jsem se bohužel nedostala, mi to líto, ale aspoň jsem si mohla koupit její nejnovější knihu Poklad, což je druhý díl Virusu. Virus jsem zrovna dneska dočetla, četla jsem ho už po druhé právě před Pokladem, abych si to trošku obnovila, celý ten příběh, a teď tu Poklad, jsem na straně 23 a opravdu je to skvělá kniha, zatím se mi strašně moc líbí, je taková dobrodružná a rozhodně ji doporučuji všem, kteří mají rádi dobrodružství a opět pejsky, protože vlastně celé to je o pejskách, dalo by se říct. Takže se mi moc líbí tahle kniha. Uvidíme, co na ní řeknu, až ji dočtu, ale zatím z ní mám opravdu kladné pocity. Tak, další kniha je od známého spisovatele jménem Steve Barry, jmenuje se Kolumbova záhada. Dějově by se měla odehrávat v Praze, tak uvidíme. Já sice nejsem z Prahy, já jsem z Moravy a v Praze to ani tak moc neznám, ale na tuhle knihu bych se taky, já jsem napřed, když jsem viděla v knihkupectví, tak jsem řekla ne, to já nevím, jestli budu číst, když to mamka koupila, tak jsem se k tomu vyjadřovala, že spíš to číst nebudu, ale nějak se to v mé hlavě rozleželo a rozhodla jsem se, že si tuhle knížku chci taky přečíst a už se na ní moc těším, protože v ní bude vlastně bude v ní hrát roli i Kryštof Kolumbus a myslím, že by to mohlo být hodně zajímavé, napínavé, uvidíme. Já jsem zatím od Steve'a nic nečetla, tak to musím napravit. Já chci prostě číst všechny knížky a nemám čas. Aha, pořád vycházejí nové. A můj milovaný James Rollins taky vyšel v říjnu s názvem Ďáblova kolonie. Pokud to nevíte, tak já mám tohoto spisovatele opravdu strašně moc ráda, protože on píše dobrodružné knihy, je veterinář, v jeho knížkách jsou často taky zase zvířátka. A on, prostě ten jeho styl mi sedí a mám ho ráda jak jako člověka, podle toho, co jsem se o něm dozvěděla, taky jako spisovatele, protože on má vypravický talent a píše úžasné, dobrodružné, strhující knížky, takže tohle je ho nejnovější a do té se musím co nejdřív pustit. Tak. A poslední kniha, kterou jsme koupili, je Bílý kůň. Taková menší bombička teďka v knižním světě. Vy to špatně vidíte, ono se to leskne. Já to ukážu. Bílý kůň. No, leskne se to i tak. Tak, takhle je to lepší. Tahle knížka je postapokalyptická. Já jsem ji už přečetla. Pokud se koukáte na mé recenze, tak asi víte, že jsem ji dala 8 z 10. Ale teď si tak trochu říkám, že jsem ji možná měla rád míň, protože se mi to v hlavě tak nějak celé uležilo. Tahle knížka není špatná. Ona je napsaná jinak než jiné, než další knihy, než ostatní knihy. Je napsaná takovým trošku zvláštním stylem, který mě osobně trošku dělal problém se na něho zvyknout. Třeba moje mamka tuhle knížku chtěla číst a prostě to nějak nezvládla, protože se jí ten styl prostě nelíbil a nesedl jí. Takže ona tuhle knížku vůbec nedočetla. Z toho důvodu vlastně tahle kniha ani není v naší normální knihovně, ale je vlastně v knihovně, kterou máme nahoře. A prostě je taková tam trochu odstrčená, takže není vůbec mezi našimi normálními knížkami. Celkově je napsaná spíš jako drama,
Ale jako ten příběh je tam hodně šoků. Je to, myslím, že opravdu je to známá kniha a mohla by se vám líbit, nemusela by se vám líbit. Já myslím, že tady je to sporné, protože ona je opravdu napsaná takovým svým specifickým zvláštním stylem. Ten příběh je opravdu pojat jako takové psychologické drama, což není špatně, ale měl by si ji přečíst člověk, který opravdu má rád psychologické knihy. Ale hodně věcí, víte, co mi tady vadilo? Mě vadilo to, že hodně věcí nebylo objasněno. Nebyly prostě objasněné, což mě trošku vadilo. Na konci knihy je ukázka z druhého dílu, který vypadá zajímavě. Každopádně tahle kniha je taková, že se vám buď bude líbit, anebo nebude líbit, anebo z ní budete zmatení. Takže asi tak. Já jsem z ní zmatená a nemůžu říct, že by se mi nelíbila, nemůžu říct, že by to byla nejlepší kniha, co jsem kdy četla, ale měla něco do sebe. Tak, já vám ještě jenom teda ukážu všechny knihy, takže Bílý kůň, tady tyhle ty knížky a ještě tady tyhle ty. Takže celkem 9 knih a já se s vámi teď rozloučím a budu se na vás těšit zase další měsíc. Uvidíme, kolik knih budu mít za listopad. Vy mi určitě napište, jestli třeba nějaké knihy tady z těchto máte taky doma. Popřípadě, jestli už máte přečtené a jak se vám líbily a já se na vás budu těšit zase v listopadu u měsíčních chvástačky. Ahoj!